Velká dešná. Vyrážíme na rozhlednu, na veliký dešník, kterou dneska slavnostně otvírají. Čekáme tam mraky lidí. Zatím jsme tady úplně sami, ale uvidíme nahoře. Spnou kousek výš, leze sluníčko, že se tady válí mlha. Je tady úžasný ticho a klid. Je studánka, koukej. Můžeme se osvěžit, je teplíčko. Krásně schýlená. Aha. A jdeme dál. Už jsme skoro nahoře. Je vidět rozhledna. No tam je kostlivec. Ale to jest pani.
Ještě, že jsme tady mačili vysoukat. Tak, kdo má ještě kartičku? Dobra, nie wiem dlaczego nie wychodziło, wiesz co? Czekaj. Já nevím, jestli mě slyšíte. Já vás tady vítám moc na vrcholu Velké Deštné. A než přijdou proslovy, nezbytný, než se stříhne ta páska, a než to vypukne to, kvůli čemu jste přišli, tak se malinko sklidníme a poprosíme o státní hymnu. Takže prosím. Deštné v Orlických horách, jejíž katastru se nachází vrchol Velké Deštné. Ráda bych tady přivítala pana hejtmana Královéhradeckého kraje, pana Jiřího Štěpána. Za vlastníka pozemku, na němž stojíte, bych tady chtěla přivítat pana Filipa Kolovrata Krakovského a pana inženýra Martina Fojta. Euroregion Glacenzis zastupuje místopředseda Euroregionu Glacenzis pan Miroslav Kocián. Pak tady máme zástupce jednotného technického sekretariátu Solomouce, ale pán chtěl být v utajení, takže mu tleskáme. Za spolek Velká Deštná, který v podstatě provozuje tady to občerstvení,
Turutlohu a slaví 30 let. Tady vítám pana Petra Likavce, který zároveň zastupuje horskou službu. A vedle něj stojí pan Martin Struhař, který je zároveň zastupitel obce. Za Královéhradecký kraj je tady dále přítomen pan Oldřich Vlasák, předseda výboru pro regionální rozvoj a tak dále. Já jsem ráda, že jste to tak, že jste přišli v tak hojném počtu. Doufám, že vám to neskazí den, nějaké drobné nedostatky. Věřte, já jsem nervózní už asi posledního 3/4 roku, takže si to nenecháme zkazit, počasí nám přeje a já teď už předám slovo panu hejtmanovi. Vážená paní starostko, čestní hosté, dámy a pánové a především všichni návštěvníci Orlických hor a Velké Dešné. Já mám pocit, že se tím dnešním okamžikem naplnil sen mnoha, kdy na vrcholu je opět rozhledna a ta rozhledna určitým majákem. Majákem pro nás, který budou zde procházet a zároveň majákem, který bude to obrazné světlo vysílat do širokého okolí a my víme, že všechno je jaksi tak, jak má a na Velké Dešné je rozhledna. A zároveň mám pocit, že paní starostce sice spadl kámen, ale ze srdce, ale ptám se, jestli se nebude nudit. Takže nějaký další projekt. Parkoviště. Každopádně je to úžasná záležitost a velké poděkování všem, bez kterých by se to neobešlo. Od projektů, záměrů, od donátorů, peníze byly potřeba, ale hlavně je to o splněných snech a tenhle splněný je. Děkuji všem, kteří se podíleli na této stavbě. Je to opravdu nádherná stavba. Děkuji vám všem, že jste přišli, jste úžasní, že jste vyrazili do hor a jste v přírodě. Já chci opravdu moc poděkovat, taky pozdravovat od pana biskupa Královéhradeckého a chci vám říci, až půjdete nahoru a rozhlédnete se, tak řekněte, Pane Bože, to je krása. Třeba to řekněte jen tak, anebo i doopravdy. Tak já teďka požehnám tuto stavbu. Pane dobrý Bože, prosím, žehnej této stavbě a všem lidem, kteří sem budou vystupovat a žasnout nad krásou Orlických hor. Prosím taky o bezpečnost na této stavbě a prosím, ať taky všichni lidi, kteří sem přijdou, ať žasnou nad přírodou tohoto kraje. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Já teďka pokropím tady tento roh, ano. Na vybavení. Tak, děkuji moc. A teď přijde ta chvíle, dochází baterky. Můžeme, protože tady máme kytky. Můžeme. Nechte tam ty kytky. Ne, ještě ne! Šampusem, protože na horách se pije rum. Krásný den, mějte se krásně a vracejte se k nám nejen do Deštného, nejen do Orlických hor, ale do celého tady kraje, ať se vám tady líbí.
A nikdy víc. Andy, na každou měla hlavu.